Touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku bych se s váma chtěl podívat na jeden replay s devítkovým TNHčkem. O tady tom replay jsem už mluvil celkem dost dlouho, ale tak nějak jsem zapomněl, že jsem to video vlastně ještě neudělal. A ještě pořád ten replay mám a chtěl bych vám ukázat opravdu luxusní bitvu s TNHčkem. Zajímavost na tady tom replay je ta, že nebude s tímhletím topovým dělem, ale s tady tím prostředním dělem. Já jsem o tady tom díle mluvil i v recenzi a na streamech a tak různě. Tady to dělo, to prostřední, ta 105 mm, je, když se podíváte jenom na ty čísla, dost zajímavá. Lepší aim time, lepší přesnost, o hodně lepší DPM, a to je právě ta hlavní věc, ta hlavní charakteristika. Proč je tady to dělo za mě osobně, nebo pro mě osobně lepší než to topový. Mít plus skoro 500 DPM je šíleně moc, dovoluje vám to hrát agresivněji, animáci to nečekají, že prostě na ně najede TNH, který každých 7 sekund jim dá za 330. A to dílo má úplně stejný mechaniku jako to topový dílo, právě i gun handling je lepší a penetrace není o tolik horší, konkrétně o 13 mm na AP a 10 na goldu, což jsou jako zanedbatelné čísla. Těch 10 na goldu, to je v podstatě pár procent penerol, v praxi takřka nepoznáte tu penetraci. Samozřejmě hodně záleží na playstylu, jsou lidi, kterým tady to dílo rozhodně nebude vyhovovat a kterým bude vyhovovat to dílo s větší alfou, ten stroj je super i s tou větší alfou, ale pro mě osobně bylo zajímavější tady to dílo. No a právě já tu mám jeden replay, který se mi povedl na streamu, když jsem tady ten stroj právě hrál s tím malým dělem. A možná bude veřejný záznam, nebo pokud máte člena, tak si určitě najděte záznam, pokud máte člena na tady tom kanálu, jakoukoliv úroveň členství, tak se vám odemknou všechny záznamy streamu, což je třeba pro někoho fajn, protože je tady na tom kanále třeba 1200 záznamů streamu. Takže pokud se někdo hodně nudí, je tady ta možnost. A právě tady ta bitva se povedla uprostřed tady toho streamu, nebo někdy během tady toho streamu. Je to v desítkovém matchmakingu na Black Goldville. A já jsem se rozhodl jít do města právě proto, že si tam můžu chytnout nějaký haldown, ukazovat jenom věž a právě roztáčet to DPM. A jsou tady tanky, které budu mít možná trošku problém probít, třeba ta S100, ale pokud tam potkám toho koncepta v neúplně perfektním haldownu nebo tu M103, tak by to mohla být celkem pěkná hra. Na minimapě vidíme, že celý tým se rozhodl jet právě taky sem, což mi hraje do karet. Tady jsem byl trošku překvapený. Od té M103 mi tam přilídla rána, kterou jsem úplně. No, přišlo mi to jako do zhalu, zhledal jsem tam penetraci, možná jsem ji ani nenašel. Zkouším tady dávat rány do kopulky té M103, povedla se teda až ta druhá, ale příjemný high roll 370 a to TPčko tady teďka trošku převzalo tu pušovací iniciativu. A já toho můžu využít, protože i ten koncept, i ta M103 vystřelili. Tady ten play je diskutabilní, co děláme. A co měl náš tým udělat, je nejdřív vyřešit tady toho koncepta. Co jsme udělali teď, my jsme se dostali do crossfire, my když budeme píkovat tady ty heaviny, může nás ten koncept právě sekat z té levý strany. A mě tady to nějak jako došlo, doufal jsem, že se s tím nějak zvládnem poradit, tady bohužel jsme se s tím TPčkem poblokovali. No já zapínal adrenalin a s adrenalinem máte 6 sekund reload na 330 alfu, to znamená přesně 3300 DPM, což je hodnota desítkových medek. Některý medka mají teda výrazně víc, ale je to rozhodně obrovská hodnota. No tadyhle teďka to nevypadá vůbec dobře a měl jsem obrovský štěstí, že si ta kadibouda vybrala toho Emila a ne mě. Já jsem, samozřejmě tady to bylo špatně zahraný, protože se mohlo stát právě to, že bych tady umřel na to EVčko. Nebylo to dobře zahrané. Ale vyšlo mi to, farmím tady toho koncepta, mezi tím, co kadibouda se sype do toho Emila, ale teďka už musím jet pryč. Protože dostávám sideshoty, v tuhletu chvíli to je 1-3 a jako myslel jsem si, že jsem mrtvý, dám si třeba ránu 2 a půjdu do garáže. Takže zkouším tady dát ještě jednu tomu konceptovi, snažím se zablokovat toho koncepta pro toho Emila. Možná se mi povedlo ho aspoň zpomalit pro toho Emila, takže teda pro toho typa, pardon, pro toho typa.
Takže ten tip mi tady pomohl s tím killem. No a já v tuhle tu chvíli musím nějak vymanévrovat to EVčko, ať mě ideálně neklipne. Už má nabito, dává první ránu, netrefuje jí a teďka se rozhodl ten týpek, že bude fokusovat toho typa. To mi krásně hraje do karet, protože mi tady nechává čas a dává mi tady možnost právě roztočit to moje vysoký DPM. Takže zabijím tady Favo, 777 někde na silnici, S-tovka tady nalevo, takže velmi jednoduchá farma. Rána do zadní části věže, kde má S-tovka munici a povedlo se mi jí teda celkem šťastnou ranou tu munici poškodit. On se teda opravil, takže víme, že je jedné opravy mínus. No mám ready adrenalin. Snažím se tady dát té S-tovce nějakou sneaky ránu, bohužel jsem jí netrefil, naštěstí on mě bouncnul, takže právě teďka je čas na ten adrenalin. Zapínám ho a ta estovka se naštěstí točí opět na toho typa. Ten type tady fungoval skvěle v této bitvě jako rozptylovač. On prostě na sebe upoutával tu pozornost a právě dával mi tu příležitost střílet s tím vysokým DPM. Rozhodně ten typ je tady MVP tady té bitvy, protože bez toho typa 71, ať je to jakýkoliv hráč, tak by ta bitva už dávno byla u konce. Takže já se tady snažím ještě nějak juknout tu estovku, aby ideálně vystřelil a nezabil mě, nicméně mezi nimi umřel úplně celý tým. Jsem v 1v3 koloban situaci proti estovce na ránu, proti Leopardovi a proti tý 777. Ten Leopard naposled svítil tady někde u kepu a já jsem prediktnul a předmířil jsem si tady ten roh toho sila, kde se ten Leopard opravdu spotnul. Dávám mu ránu, on mě celkem šťastnou ranou bouncuje, to znamená, že teďka se můžu při nejhorším ještě nechat trefit. A naštěstí jsem ho zabil bez ztráty kytičky, nicméně jsem stejně na ránu od té stovky, ale ta 777 by mě nemusela rolnout. Nabijím Golda, daří se mi tady snipnout tu roletku na vršku turety stovky, takže jestli kidu svůj třetí kill, už mám 4700 damage, 800 damage bez pěti, no a čekám tady, mám tady úplně výbornou pozici, protože mám tady perfektní haldown za tím mrtvým Favem. By mě ten objekt píkl tady, jenom otočím věž, zároveň jsem tady schovaný vlastně z tohohle úhlu tím TPčkem, podobně jako mě tady píkl ten Leopard. Takže já jsem se snažil v tady té pozici ještě nějakou chvíli zůstat. Nevěděl jsem, kde ten typ je. No tak tady pořád čekám, ještě tady budu chvilku čekat, protože samozřejmě nemám o tom objektovi žádný informace. No a teďka mi to už jako začalo být maličko divný, protože už tady jsem tak půl minuty. Objekt je relativně rychlej tank, takže už jsem si jako říkal, že by tady fakt měl být někde, tak jsem se rozhodl ještě trošku změnit pozičku. Stouval jsem sem, kdyby mě ten objekt píkl tady a já byl tady v rohu, tak tady z rohu se dá celkem dobře obehrávat, jsou tady haldowny, mám 7 stupňů deprese, takže by s tím nějak šlo něco udělat. Zároveň bych měl haldown takhle tady, kdyby se ten objekt objevil někde tady. Tak nějak nevím moc co dělat, nevím kde toho objekta čekat takhle. No ale už uplynula tak minuta a půl od té doby, co jsem zabil toho Leoparda. A teďka mi to už fakt jako přišlo divné, říkal jsem si tak jako... Není on třeba AFK, protože naposled byl viděný tady na té silnici, nebo tam jsem ho aspoň viděl naposled. A přišlo mi fakt hrozně divný, že takhle strašně dlouhou dobu nic nedělá. Samozřejmě možnost, že třeba je na ránu a čeká někde v nějaký defenzivní pozici, někde v haldownu a prostě čeká, až k němu přijedu já. Což pokud by tak bylo, tak není špatný play. No a já teda čekám, že bude tady někde na té silnici, jestli se neobjeví někde tady nebo tady, těžko říct. A minutu a půl před koncem, tak se on se fakt objevil tady a je na té silnici AFK. Takže samozřejmě konec tady té bitvy je strašně za free. Jinak tady se stane, tady se stane hrozně vtipná rána. Já jsem ho prostě nadstřelil. Nedá se nic, já jsem se tady ještě natočil předem, kdyby se náhodou probral, ať mu nekoukám bokem, ať musí aspoň mířit na vanu, no a tady samozřejmě úplně za free ten třetí kill, respektive čtvrtý kill a třetí kill v té koloban situaci. Takže tady ta bitva byl kolobanov v desítkách, 5500 damage a zároveň pokud se nepletu, tak mě nejlepší hra s tady tím strojem a právě s tím malým dělem. Mko
válečník, High Caliber, Kolobanov. Pěkná hra, je ta bitva trošičku znehodnocená, uznávám tím Avktankem, ale za to já nemůžu. Je samozřejmě možnost, že kdyby ten objekt žil a hrál, tak by mi tu bitvu ještě mohl hodně zkomplikovat a asi i vyhrát, protože jsem prostě byl na dvě rány a objekt je velmi silný tank, abych ho mohl třeba bouncenout a tak, má taky velký DPMko. Ale naštěstí pro mě se stal tady ten scénář. Takže ještě 1728 base expu, myslím si, že je velice, velice příjemný. Tak jo, tohle to je bitva se stokovým TNHčkem, pokud ten stroj třeba expíte, nebo už toho vyexpili, přece už to je nějaká doba, co je vzor ve hře, a chtěli byste se třeba k tomu stroji vrátit a vyzkoušet si tady to 105 mm dílo, tak ho 100% můžu doporučit, protože je fakt super a ten stroj mi přijde mnohem zábavnější. A právě vám to dělo, to větší DPMko umožňuje mnohem agresivnější playstyle. A třeba v osmičkách jste fakt král s tím dílem. Tak jo, děkuji, že jste koukali, to je všechno z dnešního videjka. Good luck, jestli budete zkoušet tady tu 105 na TNHčku a vidíme se u nějakého dalšího videjka. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.